Šok. Nech si smála náhodou. Prosím tě, smála, co kdyby na silnici nad ní narazila auto, nebo kdyby to nikam napasovala. A nelepí se v tom a jes. Já už nechci. Cože nechci? To budeš jíst, kdybys tady měl sedět až do rada, to si pamatuj, že jo? A taky, tato, pojď, pojď jíst, nebo to budeš mi studený jak psí čumák. A holka taky neví, kdy má přitáhnout. Takovej dobrý králík. Šimon, jak si na něm pochutnal. A ty nezvykle na jinší. Ale co pro vás, tak aspoň sněz tu přední nohu. Když já právě tu přední nohu nechci. Tu přední nohu budeš jíst, že se budeš divit, rozumíš? No, polož to pivo, snad už toho bylo dost, ne? Ježíš, prosím tě, sundej si ty ponožky, to je smrad, že mi člověk pad. No, co si asi dal těm králíku? Co bych jim dal? Tam leží dva, natažený, napouklý. Říkám to pořád, ty davy, ty mokré jetel, to ne, no. Ty tam leží dva. A co pak jsi vydal mokré jetel? Dala jsem jim tu trávu z rezárny a v půlde jsem taky dala trávu z rezárny. Možná by zapazená, nebo co ne? No co pak jsem blbá nebo mladá, že bych byla tak pitoma, že bych jim dala zapařenou trávu. A když jsou teda nafoukla, když jsou tam, tak je ti zabijí, tak bych udělala aspoň fašírku. Dám do toho trochu kopřiv, aby to mělo šmát. Ty jsme měli blbá, to je jako na fašírku. Ty meč! A koukej jíst, takhle se v tom nípe celý večer. Ale pamatuj si, ty to sníš, umíš a budeš spát, rozumíš, ale sníš to. Ježíš, prosím tě, jdi něco udělat s těma nohama, to stoje smrad, že by člověk bat a umíš se, dělej prosím. Já mám čistý. Ať tam nepřijdeme poslední. Já mám čistý, ale.